Ahoj u dalšího balíčkového dílu. Zdar lidi. Máme dneska jenom 5 balíčků. Jsme chudí, jak můžete vidět, na další už nemáme. Ano, pomalu bychom měli začít šetřit další rozšíření, co? Otvíráme. Zlem? Těším se, kdy nás to ještě papilově přišlo. Standardní nic. Tam je něco, co jsme neměli. Hele, Chan. Nebo aspoň panda teda. Která vypadá jako Chen. Jo. Čekaj. Dvě mutrní. Úplně to takový hezký souměrně, co? Takže taky nic. Taky nic, taky nic. Další. No, takže taky nic, jo. Trochu lepší. Vidíš, postupně se to zlepšuje, po malinkých krůčcích. No. Fialová. Tak jakou fialovou bychom rádi? Tak je spousta, který potřebujeme. Tohle jo, ne. No, nevíš, že jsme všechny. Benz. Tak se zase snižuje. No nemůžeš mi po každý legendára, no. Ptá se tě. A jak se odpovídá, to jsem taky nikdy nedělala. To? Takže to nebylo nic. A poslední? Tomu se nějak nechtělo. No, tak taky špatný. No. Špatný bohužel, to je. No, bohužel. Tak jenom jedna fialová, která byla nevhodná. Jo. Tak, nemůže být vždycky. Mohla by, ale teď. No mohla by, to jako o tom žádná. A nic. Pár let příště. Tak jo, tak to mějte. Dárku.